Už je to jenom na každém jednotlivci. Jo? Jestli lidi budou volit svoje potřeby, anebo potřeby politiku. Takže máme tady to, co jste vy občané dopustili. Jde to rozšířit nebo zúžit? Byli jsme tady v jednu hodinu na hraničním přechodu Vrbouce, Javorník Velká nad Veličkou. Bylo tady skoro 200 lidí. 300. 300, ano, pan Vrba říkal 300 lidí. Takže ani to nepomohlo. Jsme dali do sdělovacích prostředků. A já myslím, že ty blázny ve vládě Slovenské republice nic nedostali. Asi mají něco za lubem. To nebude asi jenom ten covid. Proč by měli rozdělovat nás, Čechy, Slováky, Moraváky a Slezany? Proč by tady měli stavět tuhle hranici? Pořádně nám to ani nezdůvodnili.